Krásný den, vítejte u nového vlogu. A v tomhle vlogu bych chtěla trošku pokračovat v tom, co jsme si zašli v tom minulém vlogu. A to je trošku organizace, resetu, dávání si života trošku dohromady. Dneska je čtvrtek. Ve čtvrtek vždycky uklízím tady spodek toho domku, kde vlastně bydlíme. Takže dneska víceméně mám v plánu hlavně uklízet. Já už jsem teda uklízela, dala jsem si oběd, teď chci pokračovat. Už mi zbývá jenom uklidit kuchyň a vysát gauč, podlahy a vytřít. Přemýšlím, že bych si pak ještě zacvičila, ale uvidím, jak se budu cítit, protože poslední dobou se mi nějak nedaří pořádně spát, takže jsem trošku unavená. Máme před sebou víkend, o kterém bych si chtěla dodělat a udělat pár věcí. Právě během svátku, jenomže jak to pak byla mamka, což jsem vám říkala i v tom minulém vlogu, tak jsem nestihla spoustu věcí, které jsem chtěla, což mi samozřejmě nevadí a jsem ráda, ale musela jsem nějaké věci přeorganizovat. Pak bych si taky chtěla zorganizovat nějaké šuplíky, které mám nahoře v ložnici, protože Martin mi dělal novou skříňku do koupelny. A jeden ten šuplík, co tam mám, jsem si uvolnila, takže bych to chtěla nějak přeorganizovat a když už jsem v tom, tak bych možná přeorganizovala i všechny ty šuplíky, kde mám prostě pinec, kde to mám jakoby naházený. Už jsem to nedělala dlouho a hrozně mi to vadí, protože se v tom strašně špatně orientuje a pak mě to zdržuje, když máme někam jet. Jedna z dalších věcí, co bych potřeba udělat, je vytřídit si fotky a videa z telefonu. Mám jich tam úplně extrémně, strašně moc. A jinak tenhle víkend nemáme úplně extrémní plán, chcem právě zůstat doma, víceméně odpočívat. Martin chce udělat nějaký výborný domácí jídlo, na kterém jsme se shodli, protože jedním z mých předsevzetí do tohohle roku bylo i jíst co nejmenší množství zpracovaných potravin. No takže Martin bude o víkendu dělat asi klasické české jídlo, ne možná zdravé, ale od Píky uvařené, a to jsou domácí bramborový knedlíky, červený zelí a výpečky, takže na to se hrozně těším, protože to už jsem neměla opravdu dlouho a mám strašnou chuť na červený zelí. No a pak mám pro změnu v plánu vařit i já. Chtěla bych udělat nějakou buchtu, kterou jsem si našla recept a zaujal mě. Je to nějaká mandarinková buchta a hrozně se mi to zalíbilo, takže bych ji chtěla udělat. Nicméně nás prostě čeká taková organizace vaření. Ještě jsem poprosila Martina, já potřebuji stříhat teda videa, ale poprosila jsem ho, jestli by vymyl nějaký skřínky, které jsou potřeba, přeskládal tam ty věci. A ráda to vždycky čas od času dělám, protože mám ráda čisto a organizovanou domácnost. Přijde mi, že se v tom prostě líp žije, líp přemýšlí, líp pracuje. Chtěla bych si taky zacvičit, uvidím, jestli to stihnu ještě dneska, protože poslední dobou nějak nemůžu moc spát. A jsem trošku unavená, takže uvidím, jak se mi bude chtít, ale zítra o víkendu určitě cvičit budu. Tím spánkem souvisí další věc, protože mi teď dorazily právě nějaký balíčky, tak vám ukážu, co mi přišlo. Jsem právě před Vánocema dostala vzoreček takovýhle kapslí s bylinkama, který mají pomáhat na spánek. A upřímně řečeno, vůbec nic jsem od toho nečekala. Říkala jsem si, já další prostě výživový doplněk, jakože, který má rádoby pomáhat na spánek. Ale za dlouhý měsíce jsem se tak dobře nevyspala, jako když jsem brala právě tohle. Jako absolutně nic jsem od toho nečekala, ale tak dobře jsem se potom vyspala, že jsem si to chtěla najít a objednat si to. Ale zjistila jsem, že ta značka je nová a mají teprve teď plánu jakoby spouštění těch produktů, zatím se nedá prostě nic objednat, nic koupit, ani jejich stránky jakoby nefungují. Takže jsem si udělala research na to, jaký bylinky jsou dobrý na spaní a co právě obsahují tady ty kapsle. A po dlouhém hledání jsem si objednala nějaký přírodní komplex, který by měl být hodně podobný tomu, co bylo právě v těch předchozích kapslích. A je to teda tohle. A jsem na to celkem zvědavá, od téhle značky jsem nic neskoušela, ale měli výborný hodnocení. Doufám, že mi to pomůže, protože fakt není nic horšího, než když se chcete vyspat a jste unavený a prostě za boha nemůžete usnout. Já už jsem změnila pár dalších věcí, ale říkala jsem si, že ty bylinky aspoň dočasně by mohly pomoct. Já jsem víceméně hledala něco, co bylo přírodní a nebyly tam věci, které se můžou brát třeba jenom 2, 3, 4 týdny. Bylo to právě čistě přírodní, což tyhle kapsle teda splňují. A ukážu vám tady i vlastně, co to obsahuje takhle v rychlosti. No a pak jsem si k tomu právě objednala. Zjistila jsem si, jaký magnézium je nejlepší jakoby na spánek nebo brát před spaním, můžete spát. A mělo by to být magnézium glycinát, nevím, jestli to čtu správně. Takže jsem si objednala tyhle, ty měly taky dobrý hodnocení. Nikdy jsem to nebrala, mám tady normální magnézium, který beru pravidelně, ale říkala jsem si, že přece jenom, že to prostě vyzkouším a uvidím, jak se potom budu cítit a buď to budu brát dál, anebo si nějak prostě resetuju tu svoji spací rutinu
A nějak se to usadí, aspoň doufám. No a pak mi přišel ještě jeden vzorek na vyzkoušení. Nečekala jsem teda, že to bude vypadat takhle. Ano, a to je další věc, kterou potřebuji, přál bych si dneska nebo zítra udělat nechty, protože už je mám ve strašném stavu, takže na tom taky potřebuji zapracovat. Ale přišel mi ještě vzorek tady toho nového nějakého make-upu od Revolution. Trošku mě mrzí, že to posílají takhle v těch kapslích, kde máte jakoby různý barvy, protože já využiju jenom tu první, maximálně tu druhou, ty nejsvětlejší. A ten zbytek budu muset vyhodit, protože neznám nikoho, komu bych to mohla dát. A přijde mi to hrozná škoda. Mám radši, když ty vzorky rozesílají, takže to je podle odstínu, který si vyberete. Mám teda v plánu a na mém to-do listu opravdu ohromné množství i dalších věcí, ale potřebuju si to tady nejdřív zorganizovat a dát dokupy, abych se mohla vrhnout na to další. A s tím souvisí taky jedna věc, kterou teď řeším, protože upřímně už nad tím přemýšlím hrozně dlouho a nevím vůbec, co s tím mám dělat, protože já jsem si vlastně před nějakou dobou koupila takovou tu klasickou vlogovací kameru od Canonu a natáčela jsem na ní vlastně loňský vlogmas a pak nějaký další ještě naše cesty. Při tom stříhání jsem si všimla, že když natáčím na ten Canon, tak ta kvalita toho obrazu není vůbec dobrá. A vzhledem k tomu, že fotím a vyznám se, si myslím v tom nastavení, všechno bych měla mít nastavený správně, pro kontrolu jsem se koukala snad na 10 různých videí a vím, že tuhle kameru využívá hodně jako vlogeru. A že je dobrá, že má hrozně super, že má vysouvací ten displej a je i taková kompaktní a hlavně jsem si ji koupila proto, že jsem nechtěla natáčet na telefon kvůli místu a hlavně teda kvůli baterce, protože to extrémně ničí tu baterku toho telefonu a já nejsem úplně typ, který by si kupoval nebo chtěl kupovat telefon každých pár let, přijde mi to prostě zbytečný. Takže jsem si pak právě sehnala ten Canon, který teda se prodává pořád, a já mám teda tu dvojku a to se pořád prodává okolo 700 liber, co jsem naposledy koukala, což mi přijde teda jako hodně, hodně vysoká cena na takhle malou kameru a upřímně úplně nejsem právě spokojená s tím obrazem a nevím přesně, jako co s tím mám dělat, jestli prostě dělám něco špatně a mám tam něco blbě nastaveného, což si ale úplně jako nemyslím, nebo jestli prostě se mi to jenom zdá a je to v mý hlavě, ale fakt, když natáčím na ten telefon, tak ta kvalita toho obrazu, včetně té přední kamery právě, tak je výrazně lepší než z té kamery a docela mi to štve. Takže teď právě přemýšlím, jestli prostě budu natáčet už jenom na ten telefon, anebo jestli mám ještě té kameře dát šanci. Já teď mám telefon vybitej, takže něco asi budu točit i na tu kameru. Já nevím. Jak se vám to jeví? Všímáte si toho, že třeba u některých těch videí je ta kvalita jiná? Nebo jsem to jenom já a jsem paranoidní a zdá se mi to. A teď jsem prostě taková, jako že nevím, co s tím mám dělat. Mám tady foťák, který jako víceméně bych nepoužívala a přijde mi to škoda. A zároveň si nechci úplně ničit baterku toho telefonu. A vlastně ten telefon má i stabilizátor obrazu, což ta kamera samozřejmě nemá. Takže když potom někde jsme nebo jdeme, tak jako výrazně jde vidět, že ten obraz je lepší, že to tak jako netřese, ale že to prostě tak hezky tlumí. Nevím, no. Já říkám si, jestli by nebylo lepší prostě investovat každých pár let do nového telefonu a využívat jenom ten telefon a tu kameru prodat, anebo jestli si ji mám nechat a jestli mám dát ještě šanci, protože podle mě už jsem fakt vyzkoušela všechno. Jsem kde viděla, četla, co mě napadlo a nevím, úplně se mi ten obraz z toho nelíbí. Tak nevím, jestli jsem jenom perfekcionista, který vidí každou drobnost, anebo jestli, nevím, mám špatnou kameru, nebo ne. Zároveň nechci jako, nechtěla bych obětovat tu kvalitu těch videí. Takže vůbec nevím, kam se dál pohnout. Než jsem si ji koupila, tak jsem si zkoukla opravdu hodně videí, hodně recenzí, hodně porovnání telefon versus tady ta kamera. A říkala jsem si, že to bude určitě super, že to bude v pohodě. Já mám normálně i zrcadlovku Canon, takže jakoby tu značku Canon mám ráda, ale musím říct, že tady jsem jako extrémně zklamaná a nějak nemůžu přijít na to, co teď s tím dělat. Hlavně mi dejte vědět vy, jestli ten třeba rozdíl vidíte, nebo ne, nebo prostě jak to vidíte a jak byste to řešili vy. To jsou takové děsné problémky, ale to nějak vymyslím a jdem se vrhnout na ten úklid. Pojďme se vzájemně namotivovat. Jak dneska máme úplně krásně a sluníčko, i když venku teda mrzne. Máme tu hodně síkorek, tady je dokonce jedna červenka, to je krásná, ty sem lítají, myslím, dvě, ty síkorky asi čtyři, různě veliký. Lítá nám sem i jeden strakapout. Zrovna dneska jsem ho tady viděla, ale dvakrát jsem ho omylem vyrušila. Stála za tím sklem, jak jsem se pohla, takže mi odlítnul. No, podívejte na to. Oh my breath.
Hold my heart just so I can feel the break. I'm a lot, but I would never be a loner. To never love in all of my days. Tak jsou ty dvě věci, které mě tady strašně štvou. Ta jedna jsou ty čaje tady, protože mám strašně moc čajů a víceméně mám jako zásoby z Česka, který mám prostě na nějakou dobu. A vůbec to tady nemám kam dát, jakože vůbec, prostě už tady na to není prostor a tam, kde mám čaje, tam je to úplně plný. Prostě nevím, co s tím, hrozně mi to tady vadí, protože to je takový neuspořádaný a nevypadá to hezky. Ale nepřišla jsem na to, co s tím ještě udělat. Takže to tady zatím nechám. Tak dneska už máme pátek a já bych chtěla na víkend zkusit tenhle ten koláček z mandarinek. Hned se na to vrhnu, jsem na to zvědavá. Tady takhle uložený různý recepty na Instagramu a dobroty. Buchta. Musela jsem to přikrýt alobalem, protože máme s touhle troubou hrozný problém, že ona prostě nahoře to spálí a vevnitř to není hotový a já jsem to zkontrolovala, nebylo to hotový nahoře, už to začalo být jakoby tmavě hnědý, takže jsem to přikryla. A dělám si tady ještě salátek, takhle při pátku jsme s Martinem dostali chuť na pizzu a normálně si ji většinou děláme doma, ale nemáme čas zrovna dělat domácí pizzu, takže zajel nějakou koupit, není to úplně nejzdravější volba, ale prostě máme chuť a nechce se nám nic vařit a vařit budeme přes víkend a příští týden. Předtím, než si dám tu pizzu, tak vlastně loni k Vánocům jsem dostala tu knížku Klukos Kades, nebo jak se to jmenuje, tak nějak nevím, jak se to jmenuje v češtině, o té revoluční metodě toho, jak správně jíst a udržovat si tak nějak ten krevní cukr v normě nebo v rovině. Takže teď v posledních asi 2-3 týdny to dodržu a musím říct, že se cítím o dost líp a s ním si ho pak předtím, než si dám tu pizzu. Za první mě to zaplní, takže jí s ním třeba méně, než bych jí snědla. Druhý mi to pomůže s tím krevním cukrem a myslím si, že potom se mi bude i líp spát. Takže si tady dělám takhle můj oblíbený salát. Je to rukola, šery rajčátka a dávám si tam vlašský oříšky. A potom tam dám sůl, pepř, kapičku olivového oleje a balsamico promíchám s ním si to před jídlem. A strašně mi to chutná, protože miluju rukolu a tenhle mix je úplně skvělý. Měla být hotová, jsem na ní zvědavá. Martin teď přijel a přivezl mi hromadu kytiček, což je vtipné, protože minulý týden umýval vázu a nechal ji tady venku, já jsem mu řekla, ať ji uklidí. A on, že ne, protože mi koupí další kytky, že nemá cenu to schovávat. Tak jsem si říkala, jsem na tebe zvědavá, hochu. No a pak jel na nákup a žádný kytky nedovez, koukal na mě jak puk, zapomněl na ně. Takže jsem ho na dvě nadala. A dneska mi přivez troje a oni byli teda v akci, ale já jsem minule kupovala taky kytky v akci. Koupila jsem si dvoje a vydrželi mi více jak 2 týdny, takže si myslím, že to vůbec nevadí. A navíc mám ráda, že je zachráníme a dáme jim domov, tak si je jdu dát do vás. Sometimes I wish that I didn't care. My si jdeme dát snídaní, ale včera večer jsme rozkoukali tenhle trojdílný seriál na Netflixu. A teda bylo to naprosto brutální. Zkoukli jsme ty první 2 díly, takže nevíme přesně, jak to dopadne. A teď jdeme na ten poslední. Já jsem teda zvědavá opravdu jako prase, jak to dopadne a co se teda stalo, protože teda jsem včera měla několikrát bradu dole, hrozný. Dali jsme si s Martinem malý lázně, takže jsem mu udělala taky očistu pleti. Jílovou maskou jsme vyčistili pory, ještě jsem si je předtím otevřela teplou vodou
A teď si dám hydratační, tady už jsem zvládla ještě u toho udělat domácí knedlíky. Lásko! Skoro mi to prošlo. Martin udělal domácí bramborový knedlíčky a už se těším na to zelí, ale nejvíc. Večeře je hotová, už to tady voní 2 hodiny a mě se 2 hodiny zbíhají sliny. Pan Kuchtík. A ještě v sexy zástěře na hatu. A tady je zelí, na který se těším úplně nejvíc. Krása. Máme neděli ráno, já jsem byla běhat, myslím, že to slyšíte. Já jsem dřív běhala docela dost venku, pak jsem přestala asi na 2 roky a začala jsem dělat kardio doma. A pak jsem začala chodit na páse, ale dávala jsem si takovej ten incline a chůzi. Ale říkala jsem si, že přece jenom mi ten běh občas trošku chybí a mohl by být lepší na tu kondičku, takže si říkala, že letos chci zase víc běhat a teda jsem po druhý, ale už když jsem byla poprvý, tak jsem cítila na sobě, že se mi běží hrozně dobře. Jako cítím, že si můžu úplně v klidu běžet třeba hodinu, najdu si to svoje tempo a prostě úplně v pohodě, jo? Což se mi nikdy v životě nestalo, protože já mám astma. Hodně když jsem běhala, tak se mi stává, že prostě to neudýchám. Dala jsem si sice pomalejší tempíčko, ale hezky v klidu, abych to udýchala. A mohla právě nezastavovat, což nikdy v životě asi předtím než minule a teď se mi nestalo, že bych ji nezastavila uprostřed běhu. Jo, jednou jsem musela zastavit, protože se mi rozvázala tkanička samozřejmě. A řekla jsem si, že dám 5 kiláků a dala jsem 5 kiláků, tyjo. Mám na dost. Žeču do sprchy. Zrovna říkám Martinovi, že místo snídaně už bych si dala rovnou oběd, kochněte na to zalíčko. Vypadá krásně a je výborný, takže nemůžeme rovnou přijít k obědu. Až mi tam někdo kvíká. Někdo už se tam srocuje, mamo. Tak kde jsi? No musíte obě, pojďte. Jo, to byla moje ruka, ty pako. Chtěla mě kousnout, ale včas zjistila, že... My takhle máme rádi kivy. Miluju, já jsem minule jim dala ochutnat. Myslela jsem si, že si ani nedají, protože třeba pomeranč a mandarinku vůbec nechtějí. A oni chtějí kivy. Jsem to načetla, že je to pro ně OK, že to... Tak už jsme dojedli. Pipi, ty nechceš už? Možná to ještě není tak sladký, oni nemají rádi moc kyselí. Minule jsem jim dala jedno, který bylo hodně zralý, bylo úplně měkký. To mi vyrvali úplně z ruky a nechtěli vůbec přestat. A že je to pro ně dobrý, že to má vitamin C, ale nemá se to teda dávat jako nějak extra často. Krásný den, dneska už máme neděli. Každopádně, vůbec jsem nestihla minulý víkend všechno, co jsem měla v plánu a co jsem vám říkala. Takže teď jsme tady o týden později a dneska máme teda neděli a vyrážíme s Martinem na snídani do jedné takové kavárny lomeno farm shopu, kde mají lokální potraviny a čerstvou zeleninu, ovoce a lokální prostě produkty. A mají tam u toho právě kavárnu, kde dělají snídaně, obědy, nějaký dobroty tam mají. Takže si tam musím zajet na snídaní, protože jsme tam měli v plánu jet a pak jsem se dozvěděla i, že teď mají akci na med, který tam prodávají a který je mimochodem výborný. A takže vyrážíme. No a pak bych si ráda udělala ty šuplíky a tady to potřebu. A hele, už tam na mě čeká. Já byl si tam vidět, já jsem se těšila. Mě tady popohání, aby mi to netrvalo zase 100 let. Teď si jdem dát dobrou snídaní, nacpat si pupíky, ať máme energii a udělat si hezky ráno, protože dlouho jsme s Martinem nikdy nebyli takhle na snídaní.
jízdě. Měli jsme docela rušné ráno, protože jsme tam přišli asi 15 minut po tom, co otevřeli. A paní nám řekla, že vůbec nemá volný stůl. Takže jsme byli zklamaný, oba hladoví, protože jsme nejedli, aby jsme se najedli tam. A šli jsme se teda nakoupit do toho farm shopu tam, pak jsme se sedli do auta, ještě jsme tam koukali na, měli tam, mají tam i nějaké jako dekorace do domu, a koupili jsme se tam desertní vidličky a vybrala jsem si konečně, strašně dlouho jsem si přála nějaký vintageovej hrneček na čaj jako s podčálkem. Se sedli do auta a říkám Martinovi, co kdyby se z toho zašla zeptat, třeba jestli náhodou se to neuvolnilo, nebo někdo třeba nepřišel na tu rezervaci nebo tak. A Martin tam šel se zeptat a hned za mnou přiběhl, takže jsme si tam nakonec dali i snídani, což je paráda. A vtipný je to, že na konci toho nákupu, že jsme měli nákup na nějakou určitou cenu, tak jsme dostali slevu asi 10%, myslím, právě do té kavárny, takže jsme to využili přímo právě na tu snídani. Takže si myslím, že to vyšlo úplně skvěle a mám radost, bylo to fakt výborný. Tady ty kavárny nebo to místo jako všeobecně máme rádi. Já myslím, že mají pobočky, jakože to není jenom tady u nás, ale myslím si, že tahle jakoby ty kops, že mají prostě pobočky na více místech v Anglii, myslím. Nejsem si jistá. Jo, opravdu. Teď máme 12:10 a chceme se jenom naskok zastavit ve Swindonu, je tam jeden outlet a Martin si tam chce koupit, oni tam mají Haribo obchod a chce si tam udělat zásoby nějakých Haribo medvídku a bonbonů, což mimochodem bych ti koupila k Vánocům, kdybych se tam měla jak dostat bez tebe. Když se tam jdeme jenom podívat na skok, já úplně nic nepotřebuju a radši si chci utičít, protože jsem si včera koupila zase další vzor nebo šablonu na další halenku, která se mi líbila. Ona byla taxi na Etsy a neodolala jsem, takže musím šít a ne si koupat oblečení. Tak, že Martin bude zase utrácet. A já zase pojedu s prázdnou. Nemají to ostatní lidi ve vztazích spíš naopak? Že utrácí a nakupuje si oblečení holka a kluk jako spíš tak, jen když něco potřebuje. Já mám málo věcí. No, ty máš hrozně málo věcí. Tak my jsme doma, ještě jsme se stavili cestou do Teska a koupit pár nezbytností a Martin mi přinesl do auta tyhle nádherný červený tulipány. Tak se těším, protože tady mám jedny už takhle zvadlí, tak to aspoň rovnou vyměním. A pak ještě v té kavárně, kde měly ty domácí věci a tak jsem si koupila tenhle nádherný vintage hrnek s počálkem, který jsem si přála už hrozně dlouho, ale nikdy se mi nikdy žádný nelíbil. A chtěla jsem právě nějaký vintage a ne nějaký novej z nějakého prostě sekáče nebo odnikať a tady je paní měla a právě jde to teda i vidět, že jsou vintage a já nevím, mi se to hrozně líbí a přijde mi, že to má prostě duši ta věc a bylo to těžký rozhodování, byly tam dva, co se mi líbily, ale nakonec jsem se rozhodla pro tenhle. A pak Martin koupil ještě takhle desertní vidličky. 4 za 4 libry, který jsme se taky dlouho chtěli koupit, jsou moc hezký a jsou taky vintageový. No, ty jsou krásný holky, já myslíte, že ještě něco bude, ale teď jsme dostávali a my ještě něco chceme. My jsme strašně hladoví, veď, pipi. My jsme úplný nebožátka. No dobře, já vám ještě dám něco dobrýho, jo. Doplníme se nítko tady. Tak, samozřejmě, že Martin si nakoupil něco. Ne, nekoupil. Já jsem si teda koupila jednu rtěnku, kterou jsem už další dobu scháněla, nebo takovýhle odstín od Macu, ale byla jakoby z outletu, takže stála trochu míň. Tak jsem na ní zvědavá, jak vydrží. A Martin si koupil černou, krásnou košili. Co to kradeš? No, co dal si koupil? Pásek, ano, potřeboval už pásek, tak si koupil pásek. Čajík jsem si koupil. Čajík. My koupil. Jsem si koupil. Ty jsi koupil, ale já spíš si myslím, že je pro mě. Pomponky. Tak jsme si vzali do zásoby, že to sice máme, ale když tam jeden, tak si budeme do zásoby ty lintkoule. A dostali jsme ještě vzorek English Rose, to se mi líbí. Jo a pak samozřejmě ještě, aby toho nebylo málo pro Martina, tak ještě Haribo. A ještě něco? Jo, ještě jsem dostala vzorek tady. No, takže Martin si zase nakoupil a já mám hrtěnku a čaj. Tady máme ještě nákup z toho farm shopu, co jsme udělali. Takže jsme si koupili dva medíky, tyhle ty jsou strašně moc dobrý. A byly dva vlastně za 10, což je dobrá cena, to myslím, vajíčka, porek, protože Martin bude dělat kyš. Tyhle ty sušenky, ty jsem tam minule neviděla, vypadají výborně.
Tak jsem na ně zvědavá. Tady tu granolu, kousek ve slavě. Už je mý rajčátka, který jsem měla už minulá. Jsou moc dobrý tyhle ty. A ještě, a na to se strašně těším. Kurantový džem. V konce má zase tu hvězdičku. Tak na to se těším. A pak ještě máslo. A ještě pravej jogurt, jako jaký má být s živýma kulturama. Ty se mi tam promenáduješ. Tak už máme kolik je hodin? 16:21. Takže já se převlíknu, půjdu si zacvičit, pak si dám sprchu a potřeba bych začít aspoň stříhat jeden vlog, který už jsem měla mít sestříhaný dávno. Mezitím se ještě najím a přijedu. Jsem si dát večer s Martinem nějaký movie night, chcem si pustit nějaký film, ještě nevím jaký, a dát si k tomu nějaký dobroty, udělat si čajík, co jsme si koupili novej, a trošku se zrelaxovat. A to je náš plán na dnešek. Já jdu, ať se tady nezdržuju zbytečně. Tak já si chci konečně vrhnout na ty šuplíky. Mám tam docela v tom jakoby chaos a bordel. A bylo to hlavně proto, že se mi tam právě všechno nevešlo a měla jsem to tam nacpaný, tady v těch třech šuplících. Tady jsem měla potom šuplík, kde jsem měla prostě zubní pasty, masky na obliče, jako kosmetiku. A Martin mi ten šuplík uvolnil, protože mi udělal tu skříňku v koupelně. Chtěla bych to nějak zkusit všechno asi postupně vyndat. Tady ty podprsenky, ty jsou podle mě v pohodě. Pak tady mám jakoby kalhotky, pyžamka, mám v tom ještě lažbomby, který hrozně hezky voní. A podvazky, punčošky, mám víceméně ponožky, mám v tom tady jako teď fakt binec, mám tady takový ty měkký, mám tady taky ještě bombu, takovýhle ty domácí, ale i takový ty klasický, nějak to zkusit vyndat, tady ten se myslím, že je v pohodě, ale tady ty dva, chtěla nějaký věci z toho přesunout sem a nevím ještě jaký, kdybych nějak velkou času ještě, tak bych chtěla potom přeskládat právě i tady ty šuplíky, kde mám jakoby šaty a jak jsem to vyndala, když jsem třeba spěchala nebo tak. To mám takový jako, používám takovou tu KonMari metod, že si to sroluju do těch roliček a mám to takhle, abych na to viděla a nemusela jsem to vždycky celý vyndavat, ale to stejný mám i tady, tady mám vlastně trička, topy, no je to hrůza, nemůžu v tom pak nic najít a strašně mi to vadí. Mám krásně poskládaný. Hezky jsme to tam. Hned se cítím lépe. Doufám, že jste ocenili moje ponožky s morčátkama. Ještě mě čeká poslední šuplík. Mám víceméně hlavně šaty a myslím pár overallů. No, tak jako když čekají zásilku. Vypadá to asi tisíckrát líp. A akorát tady v tom posledním jsem si tu sukni dala takhle, protože ona je koženková. Když se nechá srolovaná, tak pak na té kožence se dělají ty záhyby, ale tady je veprostřed takhle záhyb, takže jsem ji složila a dala jsem ji na to, takže to takhle sezona nevypadá, ale je to poskládaný. A teď Martin jde dělat unboxing Amazon. Prosím, pane, je to vaše. Martin si objednal tohle sérum, co mělo i dobrý hodnocení. Má docela suchou pleť a posledních pár dní jsem na něm testovala nějaký produkty a jeho pleť se výrazně zlepšila, takže to Martina namotivovalo používat nějaký produkty, tak uvidíme, jaký budou. Pak tady mám já rozčesávač na vlasy a jak mám ty dlouhý vlasy, tak to jinak bez toho nerozčešu, takže uvidím, vyzkouším ho, říká jsem si, že by mohl mít i hezkou vůni. Pak tady máme balsamico, který nám právě zrovna
i dochází, a mělo dobrý hodnocení, takže jsme ho vyzkoušeli. Pak tady má Martin ještě, tím než si dá to hydratační sérum, tak aby si jakoby navlhčil obličej, uvidíme, jaký to bude. Já jsem spíš na ty přírodnější produkty, tady to mi přijde víc takový chemický. Hele, uvidíš, musíš to vyzkoušet a jo, objednali jsme si černý pepř. Indický, jo. A přitom tady píšou, že je z Vietnamu. A tady máme dáreček pro někoho dole. To dneska. Je, ty jsou hezký, koukejte na to. To jsou dečky pro holky. Oni totiž hrozně milujou, když si můžou hovět na něčem měkoučkým. A když to má třeba dvě nebo tři vrstvy, oni hrozně milují takový ty flísový deky. Oni to fakt úplně milujou. A vždycky na tom spínkají a my jsme měli dvě. Samozřejmě jak na tom spínkají, tak to probobkujou a pročůraj, takže to je furt v pračce. A pak vždycky, než to uschne, než to vyperu, tak tam nic nemají. Vždycky se na mě tváří tak smutně, takže jsme se nesměj se, to pravda. Tak. Takže jsme jim objednali takovýhle ještě další čtyři, aby jsme to mohli střídat. Jo, jsou moc pěkný s těma těpkama, no. Kdyby to mělo čtyři tady ty drápky, tak by to bylo jejich tlapa. Jo, se těším, až jim to dáme. To je. Víš, že to je body spray? Je to do boost. No, ale je to body spray, ne? Na obličej, to je na tělo. To je jako krém na tělo. Jako je to hrozně příjemný, mám potom úplně hrboučkou plec, sáhni si. Tak si objednám nic, jak si to nechce. Takže Martin se spletl a je to tohle teda na tělo, ne na obličej. Ale já jsem na to koukala a taky jsem si toho teda nevšimla. Ale hledali jsme ty produkty na obličej, takže nechápu proč. No to je jedno, hezky to voní, je to příjemný, jsem to zkoušela na ruku. Takže si to nechám teda, já už to dopotřebuju, protože jsme to stejně otevřeli. A Martin si objedná teda nějaký jiný. A ukáž. To mi nečuchala. Nečuchala jsem to ještě. No to je i skleněný, já mám ráda, když to je... Jo, no to i voní pánsky, no. A pokud to bude používat pravidelně. Tak bude mít pleť jako miminko. Tak holky, tady se budou dít věci. Tady se budou dít zajímavé věci. Když vědavá slečno. Ne, to chci, hele. Koukejte. Koukejte, nový dečinky měkký. No, co to je? Ne, nevíme, ne. Ne, nejsme si jistý. Tam do domku jim to dej. No, nejistá. No, jakože neví přesně, co přijde. Pipi, tam jsme to zrovna chtěli dát, ty pako. No, takhle jim to tam vždycky dáváme, oni na tom strašně krásně spinkají. Strašně se jim to líbí. Jo, tam můžeš taky, no. Myslím, že dečky, domečky a všeho, že toho nejí nikdy dostatek. Tím ještě pereme hamaky, co tady měli, na těch si taky hověli. Tak, oh. A už ta první pošlapala. Počkejte večer, až se usadí, prozkoumají to, nikdo na ně nebude koukat a budou na tom spinkat. Včera tam zrovna měli dečku a Sněhurka tam spinkala strašně krásně tady. Jsem jí načapala jak chrupe.